Dámy a pánové, vítám vás u další epizody a pro dnešní epizodku mám jeden plánek. Udělat vedlejší quest, kde máme poslední třetí ze tří, což bude fajn, a potom hned se pustit do hlavního questíku. Takže jo, nebudeme zahálet, pustíme se do toho. Já mám tady koně už připravenýho, protože mě nechce furt poslouchat, takže jsem se už přivolal. Tak co pak to tady máme? Tady máme nějaký leženíčko, ale na to se když tak podíváme později. Já se pomaličku přesunu, je to 230 metrů, není to daleko, ale nechtěl jsem začínat přímo u toho, protože občas se spustí nějaká cutscenka takhle a chtěl bych, abyste o to nepřišli, že jo. Tak, jak to tady vypadá? Tady to vypadá celkem klidně docela, na to, že jsme hodně hluboko v mongolském území. Já jsem to úplně mysnul, to je tady někde nahoře. Jo, tady. To bude ono. Jo. Lord Sakai. No nazdar. Kenji, what are you doing? You have stumbled on a perfect opportunity, my lord. Down this road lies an enemy camp, stuffed with supplies to feed, clothe and heal dozens, hundreds, and the Mongols left. It's a ripe plum just begging for it. What are you not telling me? Tady jeden rozváží saké a podle mě trošku moc upí. No Mongols, lots of stuff. Help ourselves, help the people. On the slim chance some good comes of this. Lead the way. I knew you'd understand, Lord Sakai. Okay. Natou a prodavač saké. Takže tady máme další dobývání mongolského území. How did you find this camp? I've been following these guys for a while. They're so arrogant they leave their camp unguarded when they go on raids. Then who are you waiting for on the road? Who me? Nobody. Oh, I was on my way to the camp when you happened by. There are survivors taking refuge near the Yarikawa stronghold. They need supplies. That's exactly the people I'm trying to help. Jak to, že tady nikdo nikde není? So beautiful it makes you weep. Look around. Gather what you can. Jo, seber co můžeš. Já jdu taky sbírat, protože tady vidím nějaký surovinky. Kenji, there's food and medicine over zásobičky, here. Železo, nice. A sake barrel. Know anything about this, Kenji? You think I'm the only one on this island who sells sake to the Mongols? Yes. My lord, I'm hurt. Zraňuješ moje city. Jaký zásoby? Jako nic moc tady nemají, popravdě. Ještě mrkneme tady dovnitř. Kenji! I'll kill you! Who are you? The man who's going to end Kenji's life. You left me here to die. No, not true! I brought help! Meet Lord Sakai. Also known as the ghost. One of you explain what's happening. Now. Kenji set me up is what's happening. It wasn't a setup! The Mongols were supposed to pay for this stuff, only they didn't. And then they took my friend Nato here hostage. They were supposed to pay for this? Hear that? They're back! Please, cut me loose! Yeah, vracej se. We stole them from Straw Hats. Lord Sakai, can you distract the Mongols? So you can escape? Not exactly. I have an idea. Tak co mi zbývá, no more ideas, Kenji. Just take your friend and go. Zásobičky si vezmu. Hele, já si killnu na férovku. Nebudeme se s ním moc mazat. Tak zautoč. Hej. Au. Tak ještě jednou a lépe by to chtělo. Ty vole, medvěd. Tak s tím jsem úplně nepočítal, ale asi mi to nevadí. Hej, ty vole. Tady je nějak moc medvědů.
Kámo, co ty seš zač? Co mi nelíbí? Tak tohleto, co tohleto je za cápky? Kamaráde, tady s těma jsme se ještě nesetkali. No, ten úvod byl docela dobrý, bych řekl. Takže to uděláme tak znova. On neumřel. Dobrý, skoro. Blbý místečko. Tak tady má, ježiš, já jsem to přilepil na prase. To stojí kamene. Okej, to je tenhle. Ježiš. Wow. To není dobrý. Tohle to jsou nějaký úplně cápci nabušený. Já se musím podívat, který to je postoj kamene. To je... Počkej, postoje... Kamene. Jo, to je ten první. Ježíš, já jsem to celý podělal. Nevadí, jdeme ještě jednou. Líbí se mi, jak to je těžký prostě, že to fakt je výzvička. S tím vůbec nemám problém, popravdě. Nebo jako problém, jak se to vezme, že jo? Tak zaútočte. Tady máš. Wow. Počkej, a jako ten medvěd je s nima, jo? Na, žer. Nice. Jo, počkej, to jsou dva znepřátelení. Oni bojujou spolu. Kenji! Kenji's friend! You can come out now. It's safe. Můžete vylíz ven. Okay. Lord Sakai! Get us out of here! We thought it would be safer in here. Jak jste se tam tak rychle dostali? Ježíš Maria. Thank you, Lord Sakai. Yes, thank you. You know what happens now. I'm going to ride that sake barrel all the way to Kenji. I think he's angry. Lord Sakai. Our intention was always to gift our gains to the survivors who need it most. The camp outside the town of Yarikawa. Gather everything you can. And when I visit that camp, I'm going to find it overflowing with food and medicine, correct? Yes, my lord. Yes, my lord. Kamo, tak tady těm dvou vůbec nevěřím. Ani nos mezi očima. Jo, ale tady tyhle ty noví nepřátelé, vlastně ty samurajové, ty jsou docela krutý, jako nejsou vůbec slabí. To se mi líbí, samozřejmě. Amulet výhody, ukaž to. Duchové zbraně způsobují o 20% větší poškození. Okej, o 20% to vůbec není marný. Já se pak musím nějak zaměřit víc na ty amulety, protože jako je jich fakt hodně. Tak, vy si to tady vyříkejte. Já se ještě tady podívám, jestli někdo u sebe něco nemá. Ta kožešinka dravce, kdyby tady byl ještě jeden, vůbec bych se nezlobil. Ale vypadá to, že není. Hele, ptactvo. Kam letíš? Hej, tamhle cápek!
Koukneme, co pak je nahoře. Wow, celá vesnice. Tak tohle to jsem nečekal, ale já jsem čekal, že tady zase bude nějaká jenom svatýnka nebo něco. Jakože tu mají celou vesničku. Tábor přeživších. OK, mám to tady jenom maličko vybílim, jestli vám to nebude nějak vadit. A hlavně tady máme hlavní questík. Super. Tak, ale první, co uděláme. Já jsem si samozřejmě vyzvedl dáreček, takže to máme. A chtěl bych si vylepšit kapacitu. Zvonkohra, to mě moc netrápí. Ale na šípy. Ježiš, ono to je ale docela hodně drahý. A tak jo, já to koupím. Jinak mám 600 těch zásobiček, takže bude co vylepšovat. Tak děvče, povídej, máme tady hlavní questík. Why are these people outside the town walls? The Mongols have surrounded Yarikawa. No one can get in. Recruiting Lord Shimura's old rivals was never going to be easy. But now. Now they need allies too. Think about it. We help them drive off the Mongols, and they help us. Možná. I need their word before I fight for them. And we can't even get into the city. Yes, we can. There's a hidden entrance. From when we were children. Even if it's still there, we can't reach it. It's worth a try. I know a place we can scout for a way around the Mongol siege. Okay. Veď mě, děvče. Zdí Yarikawy. Tak jo, můžem. Dostupné vylepšení katana. Yes. Were you here when the Yarikawa rebellion broke out? No. We left years earlier when we were children. Po tady tom questíku hned půjdeme vylepšit katanu. That doesn't sound good. Tady to vypadá jako jízda. Proč bychom vypleskali? O, dobře, no. Okay. To si vezmu. Confront their past. Wow, ale to je docela jako velký městečko. Nebo opevnění, nebo nevím, co to je. Yuna, where's the hidden entrance? See that river near the town walls? Get us that far, and I'll do the rest. We can't sneak past an army. And even if we find an entrance, what if the Mongols see us? We'll sentence the town to death. Taka, I stake my life on your metalwork. Now it's your turn to trust me. Yes, my lord. I don't see how we can... Ty zbraně vyrábíš, já je používám. We'll take the fight to the Mongols. Draw them off. Please, no. Taka's right. Too risky. Jo, moc riskantní, taky si myslím. If this many Mongols out, Azamo Bay fell. Yarikawa will too. I know these people. They'll choose death before slavery. Okay. The hidden entrance used to be over there, behind that white tree. Let's hope the Mongols haven't found it. Dobrý, jdeme k bílému stromu. Once we reach the water, it should be easy to find the entrance without being spotted. That's our plan? Sneak through the biggest Mongol camp I've ever seen? Then hope the secret entrance we used as children is still there? Yep. Stay close, Tucker. Count on it. Let's go. To je náš plán, takže jdeme. Jdeme, jdeme, jdeme. Zásobičky, šípy vezmu si. Čekaj, tady jsou taky zásoby. Tak, odveď Juno k řece. Čekaj, tady se dá jít nahoru. Ale je řeka, takže to by nemusel být takový problém. Tiše zabít, jak to tady vypadá.
Počkej. Přemýšlím, jestli nebude zajímavější tady. Sakra, já jsem nemusel jít tady nahoru, ale nevadí. Tady to zabiju. Tak bych to viděl. Přepneme si na tohle zásobičky, děkuji. Ježišmarja. Tohle se mi nelíbí. Dobrý, hele, vrátíme se tady nahoru, asi to uděláme tak, jak jsem to měl v plánu hned poprvé. Můžu spustit alarm nebo ne? Neupozorně na sebe Mongoli. No, bez problémů samozřejmě. Je dobrý, že nemusím jít přímo tím táborem, že jo? Be ready to run. Dobrý. Tahle partička, ta se mi moc nelíbí. Jo. Okej. Okay, počkáme, až tady ty odjedou. Nebudeme zbytečně riskovat. Nice. Sakra, tady je silnej proud. Tak a pěkně za vodopádem, že by? Yes. Tak pojď. Aha. Probably why they've held zásobičky. It's your hometown. Dobrý. Who are you? How did you get in? My brother and I were born here. Did the Mongols see you? No. But we're here to help you break their siege. First tell me the name of the dead samurai you stole your gear from. He's not a thief. He's the ghost. The ghost. Celé své kráse. But mind your step. We're all armed here. Run and tell the steward right away. Ujimasa. That was the name of Lord Yarikawa's youngest son. But my uncle disbanded their clan when he defeated them. The family still runs things here. Unofficially, the uncle put down a rebellion and created a generation of people who hate Clan Shimura. The Mongols are crossing the bridge. You three. Není moc dobrý. Stay close. What's going on? A disturbance at the main gate. It's their leader. Are they going to attack? Let's find out what they want. Jako my jdeme požádat někoho, kdo nás úplně nenávidí. People of Yarikawa! I am Temuge, leader of this war band. I learned your speech, so I may offer you a future. Open your gates before my camp flies the black flag. And you will know great mercy. Refuse, and you will know terrible misery. Choose your future, Yarikawa. They're leaving. Okay. Let's go. If Yarikawa surrenders, Lord Shimura won't get his army. Tak, měli bychom si maličko máknout. They're too stubborn to surrender. If they don't, it will be a bloodbath. They need my uncle as much as he needs them. United. We can beat back the invaders. People here have bad memories of Lord Shimura. If they're going to survive, Yarikawa needs to let go of the past. Easier said than done. Ujimasa knows you're here. You two go ahead. I want to check on the swordsmith. U mečíře? No kdyby tady byl mečíř, bylo by to fajn. Lord Sakai. Ujimasa, Yarikawa.
I never thought Lord Shimura's nephew would be responsible for the ghost. You best be careful, or he'll punish you, as he punished my once great family. For inciting rebellion against your Jito. That was years ago. We've all got bigger problems now. Who's this? Your servant? I was born here. Yet you're aiding Clan Shimura. No, I'm fighting for Lord Sakai. For the ghost. We can help break the siege outside your walls. In return, Lord Shimura requests your help. The Mongols want to conquer the mainland. They will lose interest in us. And Yarikawa will survive. Kámo, doslova ti like klepou na dveře. That could have gone better. Let's find Taka. A jako nepovedlo, no. He can be convinced. Tak jdeme k Metířovi. Já doufám, že si tam rovnou budu moct upgradeovat katánu. Taka used to visit this swordsmith every day. If there was any leftover metal, he'd let my brother pretend to make swords. Jo, on si musel stoupnout vedle, abych si mohl pokecat. Shinsuke passed away. That's his son. How did it go? Ujimasa thinks they can outlast the siege. The smith told me all the best archers left to fight the Mongols against Ujimasa's orders. They've been missing for days. If we find these archers, they may help us break the Mongol siege and win the town's support. Meet me in old Yarikawa when you can. We'll look for them there. And show Yarikawa how to fight back. Okay. Tak, já bych potřeboval teď toho mečíře. Nějaký upgradeíček. Super, máme dva pointy. Do něčeho bych měl zainvestovat. Ať si odemkneme další schopnosti. Tak, mečíř. Katanku. Tyjo. Hezky nám to stoupá. Ještě dva pointy a máme ji na max. Dobré. Já si vylepším nějakou techniku. Tak, a přemýšlím o tom duchovi, to máme. Hele, možná postoje. Poškození narušující rovnováhu, to zní dobře. A podrž a potom krátce stisni. OK. To asi se bude hodit. Já bych si to potřeboval vyzkoušet, ale není na kom, nevadí. Tak, jak to tady máme? Jo, teď už nám tady naskočil. OK, takže já když se portnu sem, tak tohle to mám kousíček. Dobrý, nemusíme se plížit skrz opevnění. Z 80 metrů to bude hned tady, ne? Ne, tamhle nahoře. Koně? Jo, tak tyhle, mám, jsem si nabil. Jako fakt tohleto portování v té hře je úplně luxusní. Jedu dobře. Jo. I'm sorry, Yuna. No, you're not. Remember the old fisherman with six toes? Yuna, what's he doing here? I told him not to come. I wanted to help Lord Sakai. If I stayed in Yarikawa, I'd be useless. Better useless than dead. We're searching for missing soldiers. You're not trained for this. I can learn. And I won't get in the way. Fine. But be careful. And listen to your sister. Yes, my lord. Any sign of the archers? Locals have seen them in this area, but we haven't. Let's look around. Tak to vypadá, že jdeme stopovat. Someone killed them. It wasn't us. Arrow wounds. Where are the arrows? Rány po šípek. To reuse them. Sign of a skilled archer. Okay. Tracks. Three, four men. Can you tell where they went? Let's find out. Fajn, to je tady tím směrem.
Do you remember why we came here to catch crickets? To get you away from our mother. When she was angry and looking for someone to blame, the crickets kept you busy. Okay, jako, ne, vrať se. Jo, tady vedou. Jako musím říct, že já občas to stopování se mi tady teda líbí, o tom žádná, ale občas ztratím prostě tu stopu, no, já nejsem moc dobrý stopář. Nevadí. The tracks lead to this house. Didn't the samurai live here? You want... O, sakra. Vole, on mě úplně zabil, nežere mi nohu. Be more careful. We should check the house. Ježíš Maria. To bylo hustý, jak mě chytil za tu nohu. They've been sleeping here. At least the bear didn't get them. No to je ono. Okay, zásobičky tady nějaký. The bear ate most of their food. Maybe that's why I'm still alive. He wasn't hungry. Arrowheads, bowstrings, hide to make adhesive. The archers must have been here. Jin, Taka, I found something. Co pak? Co tu máš? Počkej, tady něco je. The archers were staying in the house. They must be close. Okay. Hledej okolí tábořiště. Wow, mají tady docela dost výbušnin. I like these archers. Jo, to teda. Nebojej se toho. Tracks here. Já vůbec ty stopy nevidím. Heading up the hill toward that ridge. They're staying low for a reason. Keep your heads down and don't call. Jo, tamhle. Hey, hoši, čus. A samurai! Alive! No. Get over here! Já jsem se trošku bál, aby po mě nezačali střílet. What's left of them? The Mongols caught us raiding a camp for supplies. We barely got away. What about the others? Captured. We tracked them here. We can help you free them. You look like you can handle yourselves. I'm Daikoku. Jin Sakai. Sakai, eh? As long as you're not the Shimura. Let's have a look at that camp. Tak, ukaž to. Wow, těch tam je. Headed for a garrison on the other side of old Yarikawa. We need to strike now, before they leave. Okay. There's your archers. All in good health. The sooner we free them, the better. Fine. Bad idea to rush in. Sem pro. We know where they're headed. We can set an ambush along the route. The terrain isn't good for an ambush. What about old Yarikawa? Rooftops on both sides of the road. We can even use your stolen explosives. You found that, huh? I like the way you think. Good. Let's move before the Mongols do. Přepadeníčko, jo? Strany se obrací. The Mongols are headed this way. Taka, get inside one of the houses. No. I'm staying out here. I can fight too. Jin. Kámo, jestli tě zaříznou. Then you can watch out for him. No jasný, super, musíš na ně dávat pozor, to jsem potřeboval. Já mám co dělat sám za sebou. No. Not really. A little. Yuna's never afraid. You're probably like that too. Všichni máme někdy strach. We're all afraid sometimes. Even Yuna. Even you? Yes. When the Mongols took my uncle, I was afraid I'd lose the only family I have left. That's how your sister feels about you. Without her, I'd be dead. So would I. Šípy, děkuji. There they are. I'll shoot the barrels when the Mongols get close. Lord Sakai, I'm not ready. Okay. You can do this, Taka. Just take your fear and use it. Yes, my lord.
Je tady příhodně dost výbušně, takže to by se dalo použít. Ještě počkáme. Jo. No mercy! Přesně. Já jdu dolů fajtit. Ty pak sraní s mladou paní. Bum. Já nevím, který kámoš a který ne. Tohle to kámoš není, to jsem poznal. Dobré. Ale asi... Jo, tamhle další. Ten ani netušil. Další. Super. A kapitánek. Hej, El Capitano. Hej, kapitán je můj. Já myslím, že všichni, ne? Řekl bych, že dobrý. Dobrý a žije. Good work, Daikoku. Take your men back to Yarikawa stronghold. Right away. I know you're a Sakai, but you didn't mention you're the ghost. Will we have your help breaking the siege? If Ujimasa accepts it. I'll make sure he does. The stories are true. I've never seen anyone fight like you. Přesně. Taka. To je styl boje. I need a moment with Jim. I'll see you back home. Tě zběsile naběhnou a prostě to nějak dopadne. Taka could have been killed, Jin. I saw him fall. He's fine. He did everything perfectly. I shouldn't have let him fight. You know. Vždyť nic nedělal. I know you want to protect him, but you're holding him back. Taka's not a fighter. He could become one. You don't know my brother like I do. You can't always be the one to defend him. I'll decide what's best for Taka. You look after your own family. I need to go back. We still need to end this siege. Fine, jsem pro. I'll see you there. No a další bodík, sakra. Ta hra je na mě štědrá nějaká. Já rovnou to do něčeho narvu, nebudu to šetřit. No já ale přemýšlím do čeho. Já bych si měl odemknout tady ty mýtické věci, ale já nevím popravdě, kde je sebrat. Takže to mi když tak napište, jestli je najdu někde samovolně na mapě, nebo musím až mě k tomu dovede hra, no. Protože... Jo. OK. A tady mám dvě. OK. Body pošetříme. Potřebuji dva, abych měl víc těch výzev. Tak. Vy si tady v klídečku cvičte. Plně na pohodku. A pokecáme s tebou. Ty jsi tady hned příhodně umístěn. Taka. Yarikawa has a fighting chance because of our efforts. You should be proud. I am, my lord. But the Mongols are growing restless outside. We showed them Yarikawa won't surrender. Now they want payback. Will they attack tonight? Unlikely. They'll give us a sleepless night, then attack tomorrow, when we're exhausted. Get some rest while you can. Duch Yarikawa. I almost forgot. Yuna is in the keep. She wants you to meet her there. Thank you, Taka. Okay. Just...
vypravěč režimu legendy. Okej, to teď nepotřebuji. Mám strach, že tady zase budou bambusy. To mi nejde. Lord Sakai. A nazar. Tak, hele, tady by měla bejt. A bude úplně nahoře, že jo, zase. Tak tady vidím. Zásobičky, vezmu si, děkuji. Jo, je nahoře. You're awake too. I killed the samurai. What chance do a bunch of farmers have? We have to try. I think you need this more than me. Oh, maličko popojeli. Wearing one sandal. This is terrible. My mother loved it. Used to drink it like water. She gets so mad when she ran out. Yelled at us. Where's my tea? Sounds like a demanding woman. She broke Taka's arm when he was 6. I took him away. Ran as far from her as we could get. We heard they found her a month later. Face down in the street. You were brave to protect your brother. Sometimes our only choice is to walk away from everything we know. No, neměli lehký dětství. Yuna! Jin, this is it! To the gates! Kamo, jak to, že ona je úplně v poudě na nohou? A ještě bude střílet lukem? A ježišmarja. Jin! Yuna! The Mongols! Let's go! How close? They're at the main gates. If they get through, we'll stop them! There he is! The ghost! The ghost! Save us! No jo, jdu na věc, dejte mi chvilku, jenom bacha procházím. Stand your ground! Every Mongol who sets foot inside our walls will die! Don't let them pass you! Okej, tak pojďte. Nice. Kde je další? Ježiš! Pryč, pryč, pryč. Trošku hýlu. Ty vole, tady ty ohnivý útoky nenávidím. Ještě jeden.
stand back! Hold this gate! Máme... Dobré. Dobré, dobré. Tak, co dál? Druhá brána, jo? Ježiš. Fajn. Zdálíme se. Kuna je. Ale on mě málem killnul. Au, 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 au. Krásně rozhozenej. Teď nic nevidím. Dobré. Netušil, co se děje. Ne, tohle to zapálení je blbý. Dobrý. Jsem se lekl, že útočí na mě. Zavírejte tu bránu hlavně. They're falling back. We barely damaged them. What are they up to? Trying to lure us out? Oh, sakra. No. Hold them off as long as you can, then fall back to the keep. I'll deal with the siege weapons. I should come with you. No, Taka needs you. Přesně. Se o to postarám. Tak. Zásobičky, nějaký srandy, přilnavá bombička, to si vezmu. To se bude hodit. Tak, nikdo netušil. Dobré, já si killnu i tady tyhle ty, ne? Tak, dobré. Ono to vypadá, že killit nemusím, no, stačí se dostat k těm obléhacím strojům. Fajn. Jdeme tady dovnitř. Jo, tamhle o nás ví. To nevyšlo. Já ho zaříznu. He, ono o mě neví. To je dobře. Nice. Wow. Burn the siege engines. Tak ještě někdo? Pořešeno. Dobré. Hele, zatím dobrý. Hle, asi fajn. A jak to zničím? Dobré. One down. Vezmu si... Tyhle ty o mě neví, což je dobře.
No, dobře, beru zpět, vědí o mě. Tak zautoč. Vezmeme si tady bambu. Ježiš, to nevšiml. Kámo. Pořešen. Dobrý, hele, tak to dole to dopadlo docela dobře. Druhej zlikvidovaný. Jak jsem si nastavil ty stands prostě na tlačítka na klávesnici, tak to je mnohem pohodlnější. Na sakra. But we can still drive them out. Won't be easy to get back to the stronghold. A sakryš. Au. Udělám jednu věcičku. Sakra, sakra, tak tohle to jsem úplně nevychytal. Joj. Tak to bychom měli. Je pravda, že já jsem si nevšiml toho s tím mečem. Ale plán byl takový, jumpnout na ně. Takhle. Dobrý, nikoho jinýho tady zabít nemůžu. A dobrý, hele, takhle to být může, takhle jsem s tím celkem spokojený. Ten nás neviděl. Co ty na mě zaútočíš, já si předpokládám. Dobré. Počkej, on mě neviděl, kamaráde. Dobrý, ty se schoval. Další dech. Tak tady máte huši. Kouřová bombička, vezmu si, může se hodit. Někdo? Vypadá to, že ne. Jo, ty jsou tamhle. OK. Že to tady vyčistíme, tahle ta epizodka bude trošičku delší, doufám. Hej. Doufám, že to nevadí. Jo, ne tamhle nahoře. O toho se postarám potom. Ten nic netuší. Hoši, nelíbí se mi, co tu děláte. Parádička. Já si myslím, že tohle to jako vyšlo celkem dobře. Tak, to bychom tady měli očištěný. No a jdeme se podívat dovnitř. Ach jo.
Ježiš, to je tak... Ježišmarja! Dobrý. Tady ten útok se musí chviličku nabíjet, ale jak se nabije, tak je úplně boží. Hej. That's the general, Tamuge. Sounds like he's near the keep. Tak, to bychom měli. Můžu tady vylíst nahoru. Jako mohl bych, ale nejprve zabijeme tady toho, to nemám rád. No je, ty si vezmu, budu se hodit. Já hned zabiju, ale tady vidím další kunaj, děkuji. Mě netušil. Tak tohle to nevyšlo. Tak tady máte. Tebe nemám rád, takže tebe killnu co nejrychleji. Na mě neuhořet. Ale další. On trefil svýho. Pořešeno. Dobré, dobré, to bychom měli. Haló? To jsem já, puste mě dovnitř. Je, tady je další party. Ty vole, no. Vypadá to, že budeme tady mít boss fightík. Tamuge, face me! The ghost! Khotun will reward me for your head! Ne, to je se štítem. Si tady ten postoj musím nejvíc upgradeovat. S tím je problém vždycky. I am Jin Sakai. And I have killed men like you all across our island. Your blood will soak the island! Dobře, první útočí štítem. Careful, Tamuge. You can't get Kotun's reward if you're dead. A lucky blow. You will not get another. Hey, we chilluy. Tsushima now, and I might show you mercy. Yarikawa will burn! Líbí se mi tvůj zápal do boje. Tak tohle to hodně bolelo. Kámo, ale kolik já mu toho narvu. Men in many countries to move. Se potrá hýlnout. You die. Ne. Tak pojď. Kamaráde, nevím, ale mou hlavu nedostaneš. Stomach.
brutálně zabít. Přesně, vole. Ať se vyděsej. Wow! Brutální zabití Velutelu ti umožní přepnout se do pose ducha. V plus levý alt. Invaders! Look at your general! Run! This will be your fate! People of Yarikawa, hunt every Mongol to the last man! Spare no one! For Yarikawa! Yarikawa! Keep after them! No mercy! Jo, on umřel. Si stářím. Ty vole. Pokud chceš přejít do pose ducha, zabij nepřátelé, aniž by tě poranili. OK. Dobrá, dobrá. Ale já je killím na jednu ránu prostě. Přesně zatáčte zpět. Kamaráde, jenom ta kombinace je strašně blbá. V plus alt, to je úplně šílený. Yuna! Saved your town. Now we help Lord Shimura save our island. We are not soldiers. Who killed these Mongols? Who stood against the siege? Who saved Yarikawa? We did. You can't just stay here and wait for the Mongols to try again. You say you are not soldiers. You are warriors. We can defeat the invaders and save our home. But only if we stand together. Sákra, tohle to bylo dobrý. No, už máme zase dva body. Boží. Byl to jeden z nejlepších, jo? Nevím. I don't care about the reward for Jean's head. Have you stopped caring for your loyal straw hats? Jean is the best swordsman on the island. My men can't kill him. There are many ways to eliminate a foe. Find another. What if we didn't have to kill him? OK, já bych radši, kdybyste se mě pokusili zabít. Ale zatím moc nevychází. Nicméně, dámy a pánové, tohle to je, dá se říct, hodinová epizoda. Za to se omlouvám, ale já jsem to nechtěl stříhat, protože tam byla akce za akcí. A navíc se mi otevřel postoj ducha. OK, musíš nepozorovaně brutálně zabijet mongolské velitele, nebo musí zabijet dostatek nepřátel, aniž bys utržel poškození. Jo,
tak na to se zaměřím. Nicméně, pokud se vám epizoda líbila, budu moc rád, pokud nahodíte like, případně odběr, jestli nemáte, můžete mě podpořit i členstvím, což je přímá podpora a YouTube to tolik neskrouhne, takže z toho mám aspoň nějakou korunu a my se uvidíme u pokračování. Takže jo, díky moc a čus!